Tradiční podzimní koncert Hlinečanky si mohli návštěvníci multifunkčního centra užít v pátek 9. listopadu od 18 hodin v divadelním sále. Hostem večera byl tentokrát známý český bavič a imitátor Václav Fautus. Hlinečanka dělá svým posluchačům radost už od roku 1974. Začalo to tím, že se v roce 1973 sešlo pár nadšenců pro dechovou hudbu, kteří začali zkoušet první kusy. Byli to pánové František Ackermann, Jiří Martínek, Josef Dobrovolný a řada dalších v čele s pozdějším kapelníkem Oldřichem Doudou. Poprvé se Hlinečanka představila veřejnosti v květnu 1974 v Chrasti u Chrudimi, tehdy ji dirigoval známý hudební skladatel Karel Vacek. Do dnešních dnů se v kapele vystřídalo téměř 70 muzikantů a zpěváků, přičemž od roku 1979 stál plných 35 let v čele kapely pan Miroslav Jehlička, kterého v roce 2014 vystřídal ve vedení Hlinečanky Ondřej Jehlička. V současné době jsou pro Hlinečanku typické pravidelné jarní a podzimní koncerty, na kterých se spolu s kapelou vystřídali známí hudební skladatelé, herci a baviči. Přední místo mezi nimi zaujímá Václav Fautus, skvělý dabér, bavič a nejlepší český imitátor, který v pátek s Hlinečankou nevystupoval poprvé. Narodil se v Ústí nad Orlicí, vyrostl a dodnes žije ve východočeském Letohradu a už v mládí se projevil jeho talent a záliba imitovat různé hlasy. Už od jeho prvních veřejných vystoupení v roce 1980 se ho publikum zamilovalo. První osobnost, kterou se naučil imitovat, byl Vlasta Burian, kterého trénoval k dokonalosti asi 2 roky. Dnes umí 257 hlasů populárních herců, zpěváků i politiků. Vystoupení Václava Fautuse je vždy zárukou skvělé nálady, o čem se přesvědčilo i spokojené, rozesmáté hlinecké publikum.